Hej, nebo já si můžu, jak když lehnout na zem, těsně před balón a on jak kopne, to bude vypadat. Jo, tohle bude dost dobré. Ty si ukazuj očima, kam to bude dát. Sleduj výšku, jo? No. Ty jsi byla dobře. Akorát je to točení asi tak o půl sekundy pomalejší než skutečnost. Vždycky slyším můj břevno, tady to teprve letí. Ty vole. Ty vole. Už to zastav. Na to, že jich víc, tak kdyby ať není.